Výzva začíná, takže jestli chceš být jako já a jako všichni největší sypači a úspěšní sportovci, musíš sypat. Ty vole, a to není jenom tak, víš, kolik stojí správná sypačka? Ti řeknu, kamaráde, není to žádná sranda. Máš tady všechno, co potřebuješ. Granát, ten asi potřebovat nebudem. Tam si jenom takovou lehkou stenazol a tak dále. Takže jdem na to, co nám zbývá. Všechno je to jenom prášek, ale bere si to orálně, není to injekčně. Tohle je největší anabolik, který znám, fakt je úplně dobře, úplně perfektně tě rozseká, ty vogo, zvedneš každou váhu, když si to dáš. Tohle je úplně maximálka, pumpa, že srdce ti bude tlouct až skoro venku. No a tady tohle, to je úplně největší extrém, je to podpultovka, sehnal jsem to v Číně, je to fakt pecka, doporučuju to všem, dělá se ti z toho vždycky všude vředy, ale fakt ti to pomůže na tréninku. Takže teďka čekuju přípravu. Takže vezmeme shaker. Takže vezmeme shaker, jedneme tam vodu, nasypeme tam všechno, co tu máme. Takže jedneme tam extra dapu, pumpy, jebni to tam normálně, jak to vidíš, tak, jebni tam čínu, tak a do toho ještě ty vogo největší chuťovku stanazol, z toho ti roste prdel, tak, jebni to tam, zvedneš každou váhu, tak, šupneš si tam sítko, dej si tam sítko, rozmícháš si to na padrť a pak to do sebe vysypeš jak pořádný pán a budeš vypadat jak koleman. Takže tak, fajně. Pojebás. Takže na zdravíčko. Výzva už se chystá za hodinku. Ve fitku se už zvedá mrtvý tak. Doufám, že dorazíte, bude vás tam nejvíc. Fuj. Takže čau. Takže dnešní výzva na mrtvý tak, takže jsem teďka dorazil do fitka přes fitko, takže mám ještě půl hoďky, takže půjdu se rozcvičit. No a uvidíme, co dneska teda bude a jak to dopadne. Ale těším se na ty lidi, doufám, že jich to bude a přijde co nejvíc, takže dám si ještě jonťák a půjdem na to. Takže zdravím, zatím čaute. Norsko versus Česko, naložíme to pořádně, takže vidíš 25, dalších 25, zbytek naložím. Pak můžeš mi nakládat, když tak? Jo. To si mám nechat na to osad. To už je všechno, ale víš. Dobrý den, to je další. Když jsem naložit, to tady víš. Takže těžký 25, čekuj to, ty smrte. To je to, jak se naložit. Máš 120, takže čekuj. 20. To máme 160. Teďka 15. Široké nebo tenké? 190. Počkej, co se? 190. A buďte všichni podpořit, ne, ty vole?
dalších 30, 220. Hej, točíte porno, kdy to bude očko? 220? Pojď. Ticho, jak půjde stále. To jsou ty kasty. Vedeme ty kauč. Tohle bávu jsem nikdy nezvedal. Takže jsem to hecel. 224 pokusy. Takže do Norska, kamaráde, chci tě vidět po tomto zvednu. Bačo? Hodíš to tam? Pojďte, hej! Hej! První pokus 220 kilo. Skurvený naturál, bro. Takže toto je moje výzva do Norska, kamaráde. Já se s vámi loučím. Díky všem!